das ist gut und deshalb können wir von weiteren Verbesserungen in den Auffahrten ausgehen. Jaroslav Aňátko, ebenfalls mit einem Acura. Zvítězil jak Špitz. Já si si, že jich chudá finální A to ještě nedostal, ještě někdo vzal 14. A jak si myslíte, že to bude? Ale taková mladá už. Gratulujeme. Výborně. Lemulovým takhle.